Jsem perníková princezna. Yeah. Hraješ snad moje lepší jak ty. Šarlotka, jo. Durán. Horkej brambor. Tak se mi to líbí. Nedělej si prděl ze mě. Close. Come close. Dead one. One more. Fall back. Just over. Lol. We got a cheetah? Yeah. That was some push-ups. Show Holy prosím. fuck, you just jump shot one guy? Holy shit. Dobre no. Keď im zomáte ty spojky s VIPom. Ani moc nehráva, čo? Mně! Lol. Jameson. Menší než větší než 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 menší než větší. Ajaj. Keby mala pipik, tak to dá. Don't be scared. Napiš Miškovi, ale jasně, že napíšem. Jsem tak bílá. Ahoj kočičko, moc bych teď chtěla lízat pravou bradavku, miláčku, hezký, menší než 3, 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 Ale keby som ril YouTubea, tak by som prišiel. Zdravím vás, moje meno je Rest a zdravím vás vítam vás u nového dielu unboxingu tejto legendárnej hry, ktorá nás prevádza od roku 1993. Je to športová hra a jebe mi na hlavu. Otvorím to. Kámo, 30 korun, tak jestli tam bude nějaké donate, neskutečně jsem zabil. Sorry. Kámo, ti dohovem! Ne, počkej, to nefunguje. To nejde! Halo? Vážně, vole! Vždyť to dělám! Vyčistit si ty zuby, kurva!